Drazí přátelé, nepřátelé, soudružky a soudružkyně, vítám vás u další improvizační show Kostička. A dnešními hosty budou Paulí. Ahoj děti, to jsem já, Mickey Mouse. Over. Zdravím všechny své diváky a mého nejvíce milovaného. Zdravím. Ondra. Zdravím. Co tady je za píčku tady? A Altero. Neumíte po sobě zavírat dveře? Vyhoďte ho z té studia. Smrdí ti bambus. A přesuneme se k první hře. A první hrou bude reklamace. Tuto hru si zahrají dva účinkující. Jeden bude Paulí, což bude prodavač. A pana Survivora poprosím, aby šel dozadu a mutnul se. To se dělá, se mě srandu. Já tě fakt mám rád, Neo. Já jsem tě rád. A mutní si i nás, ty kurvo. Byl ty můj bratr Anakin. Teď aspoň víš, jaký to bude hra, ty kurvo. Tak, a budeme reklamovat Sochu svobody. Stihl jsem mutnout. Jo, stih, já jsem se kontroloval. Dobrý den. Musím vám říct, že jsem velice nespokojený s vaším produktem. Vůbec... Dobrý den, co si přejete, jaké je vaše přání, co se děje, jaký máte problém, chcete něco reklamovat, chcete vypsat náhradu? Chci reklamovat váš produkt, se kterým jsem nespokojený. Který produkt, jaké číslo, jaký rok výroby, jaký typ, jaký model? Jak mám tohle sakra vědět? Já jsem si to kupoval, nemáte být hloupej, vypadněte z mojí pobočky, je tady tu na dalších lidí, co potřebujou něco. Já jsem si to koupil na tapetování pokoje. Mě nezajímá, co se, proč jste si to kurva kupoval na tapetování pokoje. Tak jako já jsem to dal, normálně jsem použil lepidlo a pak jsem to podsel stěnu a pak jsem tam dal tu věc a pak jsem na to dal tu tapetu. Který kreten by si lepil tak úžasné dílo umění vytvořené ve Francii na zeď? Moment, Francii. Je to muzeum. Je to ne muzeum, že je to tak. Že jsem muzeum. Pane, jestli si to neuvědomujete, přišel se právě do reklamační kanceláře. Dobrý den, vítejte v reklamační kanceláři, co si přejete, chcete reklamovat, vypsat náhradu. Říkal jste, že to je umění, že to je umění. Takže tím pádem musím být tohle muzeum nebo něco jiného. Pane, právě jste v reklamační kanceláři, chcete něco reklamovat nebo vypsat náhradu. Dobrý den, co si přejete, jak se máte, mé jméno je Hildegarde. Oni tady mají snad jenom androidy. Poslouchej, ty rádoby člověku. Já chci reklamovat to, co jsem si koupil. Je to něco z Francie, je to z Francie, je to francouz. Jde to, Imhotep. Já jsem si chtěl vytapetovat pokoj komiksem Asterixe a Obelixe. Ne. To melete, teď se o ničem takovým vůbec nebavíme. Dobrý den, vítejte v reklamační kanceláři. Proč chcete reklamovat toto úžasné dílo francouzské převezené do Ameriky? Proč já ne, jo? Protože ty. Už aspoň víš, jak se cítí over. Jo, a máš toho, jako. Řekněte, co jsem si koupil? Že to je francouzské dílo, které převzali Američani. Kuráž nepotřebuješ. Ty mlč. Mě spíš zajímá, proč jste to použil k tomu, k čemu jste to použil. Přijde vám normální používat něco trojrozměrného na polepení zdi? Co pak si doma obvykle lepíte
například Tomáše Garrigua Masaryka nebo nějaké jiné bisty na zeď? Přijde vám to normální? Já jsem... Co tady chcete, co děláte? Dobrý den, vítejte v reklamační kanceláři, co si přijedete? No jo, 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 to potřebuji přeskočit. Hele, šéfe, prosím vás, z Las Vegas máme Charlie. A my ji teďka hledáme normálně, jediný, co jsme našli po ní, tak to byla taková ta, no, ta tyčka, no. Ten vibrátor, co držela. A to je jediný, co jsme po ní našli. Teďka pátráme po ní všude a v Las Vegas už není. Myslíte si, že mě to zajímá, odejděte, tohle je moje reklamační kancelář na shledanou. Já vím, je to těžký, ale zvykneš si. Já na to se... A mě si nikam nestrkej. Já jsem si koupil vibrátor. Já, pane, nechci být nějaký neslušný občan, ale vzhledem k tomu, že to je výška a šířka větší než typický český panelák, tak bych nerad viděl, že by si to někdo strkal do určitých míst. Já jsem si koupil iPhoneovou věž. Těsně vedle, jo. Pane, vy si chcete oblížit iPhoneova věž? Vy jste se zbláznil. No. Šmrt, co jsem si to koupil? Co chodlávali? Gratuluji, pane. Tak tohle bylo velice povedené. A další hrou budou čelovky. Což si zahraje pan Over. Vážně. A pan Alteroth. No, to jsme to dopracovali. Dámy a pánové, a vzhledem k tomu, že náš moderátor není schopný vysvětlit základní pravidla této hry, jsem tu já, úžasný pan Paulí, abych vám vysvětlil, v čem tato hra spočívá. Nestřelej ty šípy po mně, ty čuráku, nebo ti zabiju, vole, a tvoji rodinu... Ne, to bych neudělal, na to jsem moc odnej. Tato show spočívá v tom, že dva naši hráči mají víceméně vedle sebe cedulky, na kterých mají napsanou fiktivní postavu, kterou víceméně... Fiktivní? Fiktivní, reálnou, jakoukoliv chtějí. Podle mě tato postava je fiktivnější než cokoliv jiného. Každopádně, tyto hráči mají každý svoji vlastní postavu, ale ani jeden neví, co vlastně je sám zač. Takže si to navzájem musí různě naznačovat a nakonec to uhodnout. Přejte jim štěstí, protože oba dva jsou vymletý. Stay ze studia. Budeš rozmačkaný za chvilku. Tak dobrý. No? To? Tak jo? Tak jo, tak ahoj. No. Nazdar. Tak. No, my jsme se dlouho neviděli. No, jo, jako... Já tě vidím docela často. Moje máma se na tebe ještě kouká. Ale... Jo, ale já na tebe taky, ale... Jo... Ale no. jako víš co, jako nemusím tě moc, jako... Jako já tebe taky moc ne, ty si to tam prostě holka neumíš vůbec ukočírovat, jo? Oni ti tam furt začnou skákat do řeči a ty na ně... No, teď tohle a tamto, ale oni tě většinou neposlouchají. Prostě, a přitom ty máš takový tělo na svůj věk, pane, že já bych tě tam poslouchal, pane. Já jsem nějaká ženská? No, tak já nevím, jestli jsi transgender nebo ne, jako to už je samozřejmě tvoje věc, no. Transgender. No. Jako prý se tě někdo ptal, jestli pro ně nechceš udělat fotky jako do Playboye, ale ty jsi odmítla, no. Jako, přitom to je takový potenciál s tím tvým tělem na ten tvůj věk, to říkám furt, no. Ale... Jo, ale jako s tím tělem to je taky docela velký potenciál na tvůj věk, jako taky je to docela dobrý, ale no jako už jsem moc nejsi jako ve formě, no. No spíš jako ty nejsi v žádný formě, no. Hej, Spider-Webři, přestaň si tady hrát, dneska taky nám do záběru. Jo, Spider-Man. Tohle je jenom mezi náma, víte co? No, teď máme slovo my. Tak. No.
jako holka, říkám ti teď nedávno, to individuum, co ti tam přišlo do toho, jo? Hruza. Jako, já už nevím, proč, jako, co ta česká televize jako chce, jako víc zasledovanost. Jako byl to dobrý tahák, ale jako podle mě docela... A to téma samotný taky jako za moc nestálo, jo? Jako na tu politiku, to se ještě přijdu podívat, to je komedie, a tohle byla tragikomedie. Jo, ale jako upřímně musím... U kamenu. Jako upřímně musím uznat, že tvoje politika je taky docela zajímavá. A vlastně jako tvoje rodina je taky docela zajímavá. No, tak víš, co tam u nás na Moravě. No, tak Moraváci jsou vlastně víceméně stejně tup. Ok, omlouvám se všem Moravákům. Jsou takový jeskyní mužíci, no. A nebo to jeskyní moravský matičky, no, jasný. Ale tak víš co, no, tak jako řekl jsem si, hele, v Česku je úrodná půda, tam se ta rýže bude pěstovat dobře, no, jenom si musím trošičku poškupat stát na to, ale hej, za vše můžou Piráti stejně. Ale jako víš co, jako odkam tu pocházíš ty, tak tam se úrodná půda, tak tam to slovo ani neexistuje, takže... No, vlastně skoro ani žádná půda není. No. Počkej, takže já nejsem pitomio, jo? No, vůbec. Nejsem pitomio, no dobře, ne. Ale ty už taky nesklížíš tak úrodnou půdu jako v té show, jo. Jako prostě lidi ti tam spíš chodí se vykecat, jo, ze srdíčka, a je to spíš komedie, no, fakt. Jako už jste tam jednou měli takový individuum, co vypadalo normálně jak židovský farář nebo co, a to chtělo i na prezidenta, a to teprve, no, jako sledovanost to mělo, no, ale... A ty židovský faráři se jmenují rabíni, do příště. Jo, jasný, díky, no, rabíni, no, ale jako říkám, no. Jako super, jako díky vám v té show to úplně dotáhl skoro až na prezidenta, ale hej, no, tam to asi končí. Jako nechtěl jsi někdy zkusit i něco jiného, jako vystupovat někde jinde? Ty vole, proč mi to děláš? Proč mi to děláš? Co? No dobře, takže, jako, hele, ty bys jako taky mohl vystupovat někde jinde, jako, jo, ale ty už sice tak jako příjemně naklonil, takže už to zpátky vrátit nešlo, no. Ano, šéfe. No a jako musím uznat, že jako ohledně tvý kondice aktuální, jako je docela zajímavá. Moje kondice, myslíš jako že můj, chceš si dovolit říct, že můj zdravotní stav ovlivňuje moji politickou mysl? No, tvůj zdravotní stav ovlivňuje celkově tvoji mysl. Jako myslíš si, že jsem nějaký schizofrenik, nebo co? Jako já musím chodit voholi, ovčáček, mě musí držet za prdel, ale... Já nevím. No. Já jsem nějaká ta... Matilda, nebo jak se jmenuje. Ne. Matilda fačí, triky tě učí. Jako první písmeno máš dobře, no, a zbytek bych poslal do prdele. No, nic jsem ti nedal, jako... No. Počkej. Rád se pěstím zlatou rukavicí? Ještě jednou, co? Rád se pěstím takovou zlatou rukavicí, na který je takový 6 šutrů, ne? To se spíš nechal vypěstit. No, nenechal se vypěstit. Zlatou rukavicí, ne. Fakt ne. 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 Jsem postava z Marvel Universe. Jako co já vím, tak to je to postava reálná, jako je v našem světě, ale... Jsem herec? No, jako nejseš herec, jako, ale tu postavu stvořil nějaký herec. A, takže jsem... To nepověděl moc. To jsi mě nenapověděl vůbec. To jsi mě nenapověděl vůbec, jako... Já, jako dobrý, vím, jako buď jsem nějaký herec, kterého hrál herec, nebo jsem nějaká postava, kterou hrál herec, a důležitý je ten herec. Já ani přesně nevím, jako ono jich je dost, ale já prostě na tu českou scénu... Avo Klio, Avo
Klio, co? Co? Aleachim. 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 Avoklíže. Avoklí. Avoklí. Lín. Lilek. Koth. A. Michš. A. To můžeš mi říct, co to je? Jako kurva, mluvíš? Ty se nemluvíš. Já se ti snažím aspoň malinko napovědět s tím jménem, kurva. Michš. A. Éla. Íla. Éla. Í. A jí. Říkáš ty na to, až se radši ptá. A. Já jsem říkal... Já nevím, ale jak se má brácha? Co, jak se má... Jaký brácha? Jaký brácha? Jo, jak se mi děti? Děti? Já jsem mi dal všechny potratit, ale tak co? Dobrý, no, dobře, no. Asi teď už líp, no. Jako... Já nevím, tak jako co si myslíš o mých dětech, no? No, že jsou slizký a takový chlupatý. Slizký, chlupatý. Slizký, chlupatý. Co je slizký? A jedna tvoje dcera je polomrtvá. Má dcera polo co? Polomrtvá, jo? No tak já jsem asi položivej, no. Já nevím, jako je to nějaký díl, jako díl. No, Skoro. Ten kov ti tam chybí, někde tam nacpí ten kov do toho. No, pojď. Pojď s tím, man, pojď. Se mnou. Jsem na konci. Dělej, no to tím je v. A teď to dej dohromady, pojď, už to měl. Jil? Ano. Kol? Počkej, ano. Dáme posti, ah. No vidíš. 10, 20, vítěz! Vysral to za sebe. A teď přijde ta zábavnější část, já hádat sebe. Ježišmarja, to si dělá v prdo. Tady máš ručník. No a teď to jdu ze sebe potit já, no. Tvůj táta by byl na mě pyšnej, tyjo. Tvůj táta by byl na tebe pyšnej, jo. Tak spekulativní tvůj táta, no. No tvůj táta je taky mrtvej, no vlastně je to ten táta, no to je jedno. Super, to jsou nějaký velmi křehký vztahy, no, nějaká rodinná pouta tohle. No super, tak to rozdýchej a pojď mě radit, protože tak já nevím. Jo. Takže, ty moc máš moc rád zvířátka. Dobře, jsem ten, uchyl na zvířata, dobrý. Jako jo, jsi uchyl, jako máš prostě děti se zvířata. Na to jsem já tady, ne? Master of Mischief. Ale jako jo, tvůj brach je úplně brutálně levej, tyjo, jako prostě... To je, není možný prostě, on se trefí někam do prdele místo toho, aby se řešil o té hlavě. Ježiši, ale tak jako, kurva, ale tak to jako prostě pochop to, řekni, jak se jmenuješ ty vole, natahuješ to jak špagetu. Noky. Ale jako jo, špagety taky máš rád, jako jo. Tak, a další hrou v tomto díle bude jedno písmeno. A to písmeno bude P. Tuhle hru si zahrajou tentokrát všichni. Bude tu jeden moderátor a jeden soutěžící. Začínat bude Alterot a Survivor. Jedná se o to, že každá věta bude muset začínat na písmeno P. A pokud jeden nebude moci vědět delší dobu, tak ho vystřídá jiný účinkující.
Pánové a dámy, vítáme vás po pokračování, jak se posrat milionářem. Máme tady našeho soutěžícího, pana Pavla. Vítejte, Pavle. Pane moderátor, já nejsem Pavel. Prosím, ještě jednou, že nejste, tak kdo jste? Pavel, já rozhodně nejsem, já jsem Mažo. Pane Mažo, tedy, poprosil bych vás, abyste se vybral, jako, jaký nápovědy chcete od začátku mít. Máme jich tady tentokrát víc v soutěži. Máme tady telefonát, jako přítel na telefonu, máme tady publikum a máme tady poslední záchranu. Vyberte si dvě z nich, které si chcete nechat do konce hry. Děkuji. Prosím vás, tam já, odkud pocházím, tam nepoužíváme žádné nápovědy. Pánové, slyšeli jste to sami. Pan Mažo pojede na ostro, bez nápověd. To bude na dlouho. Prosím vás, já se radši nechám kohoty. Pekelný začátek to bude, koukám. Dobře, přejdeme k první otázce. No. No, to bude pekný. Petržel je za A ovoce, za B zelenina, za C overlord a za D. Prosím, začněte hádat teď. Za C overlord. Právě teď bude chvilka napětí. Pane Mažo, obávám se, že odpověď byla špatně. Petržel je za B zelenina. Je nám to líto, ale v této soutěži jste skončil. Parchante, jeden, já vůbec nekončil. Co si o sobě myslíš, jako, že jsi nějaký chytrej, co? Že tady máš prostě tady knížecku, kde máš odpovědi? Pardon, tak já se nad váma smiluji a dám vám poslední záchranu. Právě teď dostanete jednu bonusovou otázku a buď ji zodpovíte správně, bez nápovědy opět, anebo skutečně letíte. Pche, já nemám křídla, abych letěl. Pane redaktore, pane Mažo, vyslyšte si otázku. Paprika. Paprika je za A ovoce, za B zelenina, za C žádná paprika neexistuje a za D Trump je gay. Právě teď můžete začít hádat, máte na to 30 sekund. Zase, žádná paprika neexistuje. Poprosím bubny, chvilka napětí. Správně, je to správně. Prosím vás, kam to chodí teda ty otázky? No, teď jsem to podělal, je to jsem začal správně. Pane, prosím, jakže se to jmenujete? Prosím, vy si nepamatujete moje jméno. Prosím, Mažo. Proč prosíte, pane Mažo? Pardon, že si nepamatujete moje jméno, že moje jméno... Co kdyby jsme radši pokračovali? Pane Mažo, já nemůžu udělat nic jiného, než souhlasit. Paní, pánové, jdeme na to. Takže další otázka v našem repertuáru. Prdele prcají pány, paní A. Za A děti, za B knihy, za C overlorda a za D Penumbra válečné pouto. Pane,
Tak tohle ví. Je to D. Měl by jít sedět. Já sedím. Ale na špatným místě. Pane, nechci být netaktní, ale už jsem několikrát zaslechl, jak jste to posral. Takže, prosím, padejte. Padat? Já? Tady není žádná propast. Survivor je uvolní místo, prosím. Ach jo. Prezervativ nebo kondom? Já úplně vidím, jak si tohle... Konec. Jsem prostě střádal na ty poslední chvíle, jestli to... Konec. Penicilin, prosím. Tak, to se podívám do naše knížky. Já koukám se, no, prezervativ a kondom. Tak penicilin je hnedkom vedle toho, no. Pane, tak jako... prosím, přestaňte, no. Já bych rád pokračoval v naší soutěži. Proč pak? Protože jsem to kurva řekl. Páč, jestli si se mnou chceš udělat problémy, tak si to půjdeme vyřídit ven. Problémy s tebou má jedině Alterot. Pane Alterote, něco se vám nelíbí? Tvůj ksicht, ale to už je věc vedlejší. Krtám na to. Padej. Dobrý. Tady ukončuji tady tuhle hru. Tak a předposlední hrou bude náš starý, známý a oblíbený detektor lži. Tuto hru si zahraje Alteroth a Ondra. Ach jo. Posral, ne, ty vole, a proč já někdy nic nehraju, vole, jsi fakt hroznej, táhnu moc a čus. Pavlí bude pípat. Protože jsi Spider-Man. A Spider-Man je tak trošičku na prach. S velkou mocí přichází velká nezodpovědnost. Téma bude opilec u policejního výslechu a bude se jednat o to, že Survivor a Alterot budou vést příběh. No, to je hezký, a kdo je opilec, kdo je vyslýchátor. No, to si dejte mezi sebou. Survivore, co chceš být? Nejhorší moderátor. Opilec. To jsem chtěl být já, ale tak to sedět nebudu. Tak. Počkejte, já jsem si zapomněl vzít brejle, hned jsem tady. Já bych ho vyhodil ze serveru. Já ze studia. Tak jak se máte? Jak se mám? No na hovno, musím tady být s tebou, teď nejde jedna udět. Mám se na hovno, drahý. Ale jo, hele, jde to dneska fakt. Zpíval jsem si po cestě do práce. Bylo to fajn, všecko. Mám se dobře. What? No, tak co pak to tu máme? Pachatel chycen přímo příčinu. Přímo při obědě, no. Takže, pane Barnci, co mě prosím vás o sobě povíte? Mám rád pivo. Mám rád víno.
víno, jestli jsem rozuměl dobře. No, dobrý, ale tady ve složce mám napsáno, že to víno máte rád až příliš. Že ho nemáte rád. Takže už máte ho rád, ale jenom trochu. Takže lžete. Lžete a myslím si, že z vás stáhne daleko víc než jenom víno. Cítím z vás i heroin, řekl bych. A kokain. Plesňují okulky. A přestaňte skákat z té židle. Víte, jak mě to znervózňuje při mý práci? Ale policajt, tato židle mě nemá ráda. Nebo mě má ráda? No, jedno v místě. Já nemám rád vás, takže sedněte na... Ještě si na vás budu dělat názor. Sedněte si na prdel. Líbíte se mi, ale mohl byste prosím vás sedět? Je to víc randy, tak. No ale já zase padu z té židličky. To víte, já jsem čistý alkáč. No, tak čistý zrovna ne. No vůbec nejsem čistý. Jako určitě tam bude nějaký ty drogy. Možná nějaká ta marihuana, kokain, ale já... No, možná ten kokain je trochu moc, ale ten vědavec... To se používá na koberce a tak. No dobrý, takže píšu si, že jste drogovej dealer, očividně, nejenom alkoholik, drogovej dealer. Nevíte, kterou melete. Rád bych vám udělal krevní testy, jestli dovolíte. Močový testy, jestli dovolíte. Jestli byste se mě, prosím vás, kde to mám? Hergot. To je jedno, jestli byste se mě, prosím vás, tady bokem vybil nebo něco, nebo vytral. Nebudu na vás dělat testy, věřím vám. Super. Tak, jedeme dál. Včera ráno v 9 hodin jste před bankou šáhl babičce do kabelky. No, takže, dobře. Šáhl jste stařeně na prso. Prosím vás, řekněte mi, co jste se myslel, že to tím docílíte? V dnešním feministickém, takzvaně politicky korektním světě se tohleto nemůže dělat. To je jako šáhnout normálně to, já nevím, na bohyni, na sochu svobody, to nejde. Jako na Eiffelovku. To je jako šáhnout na mě, vyučile. Tak. Prosím vás, pane policajt, teď celou dobu mluvíte vy, ale nechte mluvit mě. Pojďme si povídat, já vám řeknu, co mám rád. Já mám ne, rád. Řekněte mi k případu, co se tam stalo. Proč jste v 9 hodin před bankou šahal babičce na prso? Mluvte. Stručně, plynule, fakta. Začátek, konec, mluv. No, já jsem doufal, že když jí šáhnu na to prso, takže s ní vystříkne nějaký to dobrý vaječný koňák. Nebo nějaký to víno, nebo mlíko. Tak nějaká ta vodička dobrá. Nebo nějaký ty včely. V těch 9 hodin se stalo to a to s tou stařenou. To je jedna věc, to bylo jedno obvinění. Jenže poté... Vy jste říkal, že to je kráva? Ne, to jsem neříkal. Vy jste říkal, že to je kráva. Blbá. Vy jste kůň blbý. Jste šahal na mě, vy debile. Moment. Tím pádem jste kráva? Já nebo jsem... kůň? Já nejsem ani jedno, já jsem bojová... jsem oboje dvoje dohromady. Já mám kravý prdel a koňskýho kokota. Tak, ale
Mám s vámi nevyřízený účty, pane. Šahal jste na mě, dotýkal jste se ctivých míst, že nemáte šahat dnešní společnosti. Na to mám předpisy a musíte mít prostě podpis a souhlas na papíře, že na mě můžete šát, což jste neměl. Já mám taky. Jako chtěl jsem to, ale já bez toho podpisu dál nejdu, víš co? Hele, přivedl jsem si tě sem, abych... Počkej, půjdem tamhle za rohu, prosím tě, já to potřebuji. Dobrá, ty šmoulo jeden. Začít, prosím. Nejdu tam mě do ničeho dalšího. Prosím. Na koho to máváš? Ahoj, ty pýby živíků. Prosím, ať je to konec, ať si jim nemusím nikam zahrát. Prosím. Já bych řekl, že tohle to stačí. Super, už mě netrapte, ty. Tak a protože se Tom Cajk, výherce posledního dílu, nemohl z technických důvodů dostavit, tak výhercovu hru dostane ten, co byl jako druhý, což byl tady pan Survivor. Ne, Ovor. Survivore, pátá hra je tvoje, dávám ti slovo. Nesouhlasím, tak. Fuj. Máte slovo. Tak vážení diváci, já jsem rád, že jsem ten, kdo může vybrat poslední hru. A já jsem si vybral poslední písmeno. No, a začínat bude určitě tady. Over. A Pauli. No, a téma jsem si vybral nám blízké, a to je hádka během natáčení. Ne. Tak. Hra spočívá v tom, že hrají dva hráči. První hráč řekne slovo, a druhý hráč musí říct slovo, které začíná písmeno, které končilo to první slovo. Tak. A tím spočívá. No. Slovní fotbal, tečka. Tak. No. Ukopaná, jak jsem kurva říká. Noce mi to moc nemluví. Imhotep. To potom si s tebe asi udělám toho sekanou, nebo já už fakt nevím co. Ať ti vůbec nerozumím. Mrdá mě Alterotův scéna. Řeřich, ať tě mrdá více, protože Alterot je tak vymrdaný kokoč, že se s toho můžeš posrat. Ty vole, sedí hned za mnou. No já poslouchám, co máš na srdci ještě? Extrémně v prdeli. I indiáni by na tom byli líp. Tohle natáčení se začíná prostě... Toto natáčení neexistuje, to není natáčení. I když... Co když? Píči, nevím jak dál. To vypadí. Ale víceméně jsem na to navázal dobře, takže se... V jakýhože písmenka jsme skončili? I. I. I ty jeden kluk zlobivá. Co tady o mě povídal za mými zády? Ha? Spíš za mými, ne? Ty Izoldu. Izoldu jsem dělal, protože je moc velmi zlobivá a chytrá. Ale víc neumí natáčet. Stěžoval jsem si na našeho... Námitka. Izolda se píše s měkkým i. Slyšel jste o Vlorde. Takže si naser, padej. Okay, já myslím, že jsem to mal v pohodě. No tak papá. Survivore, vypadni, běž ty židle. No. Šup. Ještě jsme neskončili. Takže u jakého písmena jsme skončili? Tvrdé i. Tak jo. Tak jo, jdeme na to. Imena! Ledovýho obraze severský mytologie jsme tam měli. To by dávalo větší smysl. Ale Ymir nemá proč. Lžeš. Nedávalo by to smysl. A víš proč? Protože nejsme v tak úplný severský mytologii. Je to fantasy svět. To není fantasy svět. Ty čerpáš ze severský mytologie. Jsou tam vikingové. Je tam Ragnarok. Je tam Javik. Pochopte, ano, čerpám z toho, ale není to úplně severská mytologie. To, že tam není normálně obří ledový nanuk, to už je prostě věc vedlejší. Jako, co chceš ještě? Hoky náš. Idiote. Ejhle, já chci... To... Ne, já to nevymyslím.
Háčej, ty karanténa, háčej. Tak kdo bude mít... Aha. Na jakém písmeně jsme skončili? E. Extrémní situace toto. O, vážně, jo? Ovlordé? Eškere? Ejhle, někdo se nám tady zase zasekl na svý retardaci, že? Už ze sebe ani jednu větu nemůžeš vypustit. Ty jedna malá mrtko. Ovlorde, vypadni, běž si sednout ještě. Teď jsem tě nevolal. Hodnej kluk, co? Lepší než ty, je loajální a dobře vychovaný. Jujky, jujky, ty si o sobě nějak moc myslíš, co? Ovlorde, už mě sereš, paděj na svoje místo. By the way, myslíš si o toho o sobě hodně, ale za to o tobě si myslím úplný hovno. Nechci být zlej, Alte, ale už si to dávno posral. Kde? Myslím si o sobě. What? Ale já začínal Ovlorde. To no, pozvání Ovlorde je součást toho. Nějak si o sobě hodně myslíš. Tady máte důkaz toho, jak je Alterot neschopný koordinovat myšlenky. Jaké písmeno, prosím? Š. Šikovnej byl Alterot. Teď si sereš do huby. Isgramor byl lepší než ty a než Alterot zároveň. Měl většího ptáka než sám samotný Gibbon. Ne. Emil Zátopek ho měl taky větší. O můj bože, my se nějak začínáme stranit našeho tématu. Ojojoj. Měli bychom se zpátky vrátit. Každopádně, ale to je sračka. Asasiri je větší. To je správně. I když bych byl moc rád, kdyby to byla pravda. Pravda to není. I když to má sám napsané ve jméně? Jaký písmeno? E. Ano. Tak, to jsme měli vzít na natáčení. Inu, nevím, jestli... To je dobrý nápad, páč ho neznám. Mám ho rád. No? Děláš si prdel. Letaže nemám prdel. Lex Luthor je plešatej. Je to debil. Vrťme se zpátky k natáčení. Improvizace nám zřejmě nejde. Měli bychom si najít novou práci. I když nová práce by znamenala velké úsilí a velké úsilí nemám. Mrdám to. O. Ty to mrdat nebudeš. Šukej mě jak pes. Jsi normální? Moderátor zatím si šel vedle sednout a koukat se na vás. Tam jak si na vás cere, takže já bych to asi ukončil za vás, řekl bych. Kámo, tohle to je bez tak špatný, tahle ta hra. Ukončete to, dokud to jde. Jo. Konec. No. Konec této hry partičky, ukončuje se to za 3, 2, 1, teď omlouvám se, že nejsem moderátor. No, tak drazí přátelé, nepřátelé, soudruzi a soudružkyně. Zbytek hochů šel a fuck jo, nebo se na to vysrá a utekli od nás. Budeme na ně muset zavolat policajty. Ne, ty nic, ty ani nemluv, to je moje. A
Takže loučíme se s váma, mějte se fanfárově, mějte se dobře, mějte se krásně a zase příštího díly kostičky. A samozřejmě nezapomeňte nám tam naházet ty hlasičky pro mě, děkuji všem. Tak pro tebe, ty vole, ty jsi dělal úplný hovno, vole, ty jsi to tady nejvíc kurvil, vypadni, tohle je moje show, s velkou mocí přichází velká zodpovědnost. A no, samozřejmě hlasujte o nejlepšího hráče této kostičky. Což samozřejmě budu já, ale... Ne, budu to já, dámy a pánové. Ne, budu to já. Ne, já. Střih.